I'm impressed. Já žasnu. I was told the Czech church is a dead church. Říkali mi, že česká církev je mrtvá. And I came expecting to see empty churches. A já jsem měl očekávání, že tady budou prázdné kostely. But I'm amazed. Ale nestačím se divit. Every meeting we've had so far was like this. Každé z míst, kde jsme se dosud sešli, vypadalo tak jako tady. I'm very touched. Thank you very much for being here tonight. Jsem velmi dojat a děkuji za to, že jste přišli. Thank you, Pastor, for inviting us to and sharing your pulpit with us. Děkuji, pastore, že jste nám uvolnil svou kazatelnu pro dnešek. You see, Pastor, we really we live in a very small world. We think it's huge. Ten náš svět je opravdu velmi malý, i když si myslíme, že je I velký. never imagined in my wildest dreams that I'll be meeting you 15 years later. Nikdy ani v nejdivočejším snu by mě nenapadlo, že po 15 letech se znovu setkáme tady. We certainly do serve an amazing God. Skutečně sloužíme úžasnému Bohu. Amen. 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 I have been touched really by the kindness and the acceptance that I have received since I've been in your country. Opravdu jsem dojat tím vřelým přijetím, jehož se mi dostalo ve vaší zemi. Of course, the relationship with the Palestinians through Yasser Arafat has been since many, many years. Samozřejmě Československo po mnoha léta už mělo vztah k Palestincům prostřednictvím Jassera Arafata. I don't know if the Czechs have the same feeling towards us as they did at the time of Yasser Arafat. Nevím, jestli Češi se na nás dnes dívají stejně jako v dobách Jassera Arafata. Huh? Co? Yeah? Jo? Praise the Lord. Chvála Pánu. I feel like I've come home. Ale mám pocit, že jsem přišel domů. Very grateful for my brother for inviting me. Jsem vděčný za pozvání. And driving me around. Za to, jak se o něj staráme. And showing me your beautiful country. Viděl jsem, jak krásná je vaše země. I thought I was coming to a ex-communist nation so far backward. Měl jsem za to, že přijedu do bývalé komunistické země zaostalé. I was amazed to see how advanced you are. A žasnu, jak jste pokročí ve všech směrech. I think it is because this nation have been or was at some point is the Bible Belt of Europe. A myslím, že to souvisí nějak s tím vaším dědictvím, že tato země kdysi byla jakousi biblickou kolébkou Evropy. So God's grace and blessing on you is back in this nation as you slowly coming back to worship the God that your ancestors have worshipped for many Věřím, years. že jste dědici požehnání, které pochází ještě z těch dávných dob a že se dnes vracíte k tomu, čím jste kdysi byli. I never thought in my wildest dreams that I would become a Christian. A já ani ve svých nejdivočejších snech bych si nepomyslel, že se stanu jednou křesťanem. When I was a fighter with Yasser Arafat, when I wasn't fighting the Jews, I used to go in Jordan looking for Christian Arabs and throw hand grenades into their homes or shoot up their cars. V době, kdy jsem bojoval za Jassera Arafata, pokud jsem nezabíjel Židy, tak jsem vyhledával křesťanské Araby a do jejich domovů jsem házel granáty a střílel jsem po nich ze samopalu. I hated Christians just as much as I hated the Jews. Křesťany jsem nenáviděl stejně jako Židy. So for me to become a Christian and a follower of Jesus Christ is truly a miracle. Takže aby ze mě se stal křesťan, následovník Ježíše Krista, to je opravdu zázrak. And I'm very grateful for the grace of God that found me. Já jsem velice vděčný za to, že Boží milost mě našla. I was not looking for Christ or Christianity. Já jsem ji nehledal, But his grace found me. ale jeho milost mě našla. And I'm very grateful for that. Za to jsem velice vděčný. And the life that I live today, A život, který žijí dnes, serving people sloužím through lidem the mission field, na misijním poli. is a lot more happier to me than I was when I was living in the rich world. Jsem přitom daleko šťastnější než kdysi, když jsem býval bohatý. I'm very grateful Jsem velice vděčný. and very honored A to cítím be a se servant of the Lord. poctěn, že mohu sloužit Pánu. Many of you here think the conflict between the Arabs and Jews was something started back in 1948. Mnozí lidé si myslí, že konflikt mezi Židy a Araby začal v roce 1948. It goes much back further than that. On je ale mnohem starší.
The conflicts between the Arabs and the Jews goes back 4,200 years. Konflikt mezi Židy a Araby začal před 4200 lety. It started out in the book of Genesis 16. Začíná v 16. kapitole knihy Genesis. That's where the conflict began. Tam ten konflikt začal. Because man did not wait on God to accomplish his purposes. Protože člověk nepočkal na Boha, aby se naplnily boží záměry. This conflict has been raging all this time. A po celou dobu tento konflikt zuří. It's the longest conflict in a family in the history of mankind. Je to nejdelší, nejstarší rodinná hádka v dějinách lidstva. And the world leaders throughout history, A světoví vůdci v průběhu dějin they have tried over and over and over to bring a solution to this conflict. se stále znovu snažili nalézt řešení tohoto konfliktu. And they failed. Nikomu se to nepodařilo. And they failed again. A znovu a znovu. And they will continue to fail. A bude se to i nadále nedařit. Because this conflict between us and the Jews is not a political conflict. Protože tento konflikt mezi námi a Židy není politický. It's a spiritual conflict in its roots. Je to ve svých kořenech duchovní konflikt. And as long as those leaders are coming to us with political solutions, A dokud budou tito vůdci hledat politická řešení, this conflict will continue to rage. tento konflikt bude pokračovat. The answer to this conflict, friends, is not in the hands of the political leaders of nations. Řešení tohoto konfliktu není v rukou politických vůdců na světě. Obama is not the answer for the Middle East conflict. Obama nemá řešení konfliktu na Blízkém European východě. Union is not the answer for the Middle East conflict. Ani Evropská unie nemá řešení. Jesus is the answer for the Middle East conflict. Řešení blízkovýchodního konfliktu He's má the v rukou, only way. má v rukou Ježíš, který je jediná cesta. I found my peace. Já jsem nalezl As pokoj, pastor said, my heart was transformed to love those I hated the most. jak už jste slyšeli od vašeho pastora, moje srdce se tak proměnilo, že jsem začal milovat ty, které jsem předtím nejvíc nenáviděl. Did that happen because man convinced me that I should love the Jews? Myslíte, že k tomu by mě mohl přesvědčit nějaký člověk? No, Ne. because God transformed my heart Ale Bůh proměnil mé and srdce. changed my heart. Změnil mě. That's why. Proto je to And možné. I am so grateful Jsem mu velice that he vděčný, did take all that hatred out of my heart že z mého srdce odebral všechnu And tu nenávist and replaced it with so much love. a nahradil ji láskou. Friends, until 21 years ago, Až do doby před 21 lety to me it was jsem smýšlel takto. a good Jew is a dead Jew. Dobrý žid je mrtvý žid. That's how I looked at it. Tak jsem se na to díval. But suddenly overnight, Ale najednou doslova přes noc, the day after I got saved, druhého dne poté, co jsem I uvěřil, woke up in the morning jsem se ráno probudil, and I felt this powerful presence in my room. cítil jsem v ložnici tu mocnou boží I přítomnost. felt so much love and joy coming out of that presence. Cítil jsem, jak z té přítomnosti vychází taková láska a I radost. lost power in my knees. Kleknul jsem na And I kolena, fell on my face padl jsem na tvář and began to worship a God I don't even know that well yet. a začal jsem uctívat Boha, kterého jsem ještě ani neznal, Worshipping with tears. se slzami v očích. And then suddenly I hear myself praying. A pak najednou jsem slyšel sám sebe, jak se Heard modlím. myself saying, "Oh God, Bože, bless your people Israel. požehnej svému lidu Izraeli. Oh God, gather them back to the promised land." Bože, schromáždí je do zaslíbené země. I heard myself praying this Když prayer. jsem se takto slyšel, I took my hand and literally put it on my mouth to shut myself up. doslova jsem si zacpal ústa. Why am I praying for my enemy before my own people even? Jak se můžu modlit za své nepřátele, a to ještě dřív než za svůj lid. I ran to find a Bible. A tak jsem začal To studovat Bibli, study to see why am I praying for these people. abych pochopil, proč se za ně najednou And modlím. as I read the scripture, A když jsem I Bibli četl, realized God's passion for them. poznal jsem Boží vášnivou lásku k nim. How could I hate the Jewish people Jak bych mohl nenávidět Židy and love Jesus, a milovat přitom who is a Ježíše, Jew? který je Žid? It doesn't work that way. Takhle to nefunguje. And that's when I began to realize something has happened in my heart. A na tom jsem poznal, že něco se v mém srdci stalo. As Pastor shared with us, I'm a Palestinian, Jak už jste slyšeli, jsem born in Palestinec, the Gaza Strip.
Narodil jsem se v pásmu Gazy My family immigrated to Saudi Arabia when I was 2 months old. a když mi byly 2 měsíce, moje rodina emigrovala do Saúdské Arábie. And I grew up in Saudi Arabia and then later on in the state of Qatar. A já jsem vyrůstal v Saúdské Arábii a později v Kataru. In those countries, the Qatari people and the Saudi people were always calling us immigrant and refugees. A v těchto zemích nás Katařané a Saudové nazývali emigranty, uprchlíky. I couldn't understand why are they calling me an immigrant and a refugee. I'm an Arab. A já jsem tomu vůbec nerozuměl. Já jsem přece Arab, tak proč jsem najednou uprchlíkem? And it bothered me so much. A hodně mi to vadilo. As I grew up, A když jsem vyrůstal, my heart began to get so angry. začal jsem být naplněn And zlostí hatred began to develop. a nenávistí. Not against those who were calling me immigrant and a refugee, Ale ne proti těm, kteří mě nazývali but uprchlíkem, against the Jewish people whom I believed caused me to be an immigrant and a refugee. nýbrž proti Židům, o kterých jsem si myslel, že to všechno způsobili. When we lost the war of 67, Když jsme prohráli válku v roce I 67, decided this is it. tak jsem si rozhodl, The že Arab leaders are selling us to the Jews. už toho mám dost a že arabští vůdci nám nepomohou. I'm going to go to fight for this land. Ti nás prodají Židům, tak já půjdu bojovat za naši zemi. And against the will of my father, Proti vůli svého I otce ran away from home. jsem utekl z domova. I was almost 17. I wasn't even 17 years old yet. Nebylo mi ani 17. And joined Yasser Arafat forces. A přidal jsem se k Jasiru Arafatovi. Was trained by some of your people actually in the land. Školili mě někteří instruktoři, možná i z We Československa. had trainers from here and from Russia and from North Korea. Měli jsme instruktory z Ruska, ze Severní Koreje a tak dále. I became a very aggressive fighter. A stal se ze mě velice agresivní bojovník. And I was recognized by my leaders having leadership skills. A moji nadřízení uviděli, že mám And vůdcovské I was- schopnosti, Promoted very fast. a tak jsem velmi rychle postupoval. Become leader of units. Stal jsem se velitelem jednotky Then I was chosen to be trained as an assassin. a pak mě vybrali a vyškolili jako odstřelovače. I have done my share of killing people. A mám svůj podíl na zabíjení lidí. Jewish and Arab people. Židů i Arabů. I'm not proud of what I'm sharing here. A vůbec na to nejsem hrdý. On the contrary, I feel shame that I have done what I've done. Naopak jsem zahanben, stydím se za to, co jsem But dělal. it is part of my story, Ale je to součást mého part of života, my dark history. mého temného dědictví. In 1974, V roce 74 I decided maybe if I get more education, I can fight the Jews with my brain instead of my machine gun. jsem si řekl, že když se trochu lépe vzdělám, mohl bych proti těm Židům bojovat hlavou a ne zbraněmi. So I went to America. Odjel jsem tedy do I Ameriky. didn't know why I wanted to go to America. Vůbec nechápu, co mě tam tehdy táhlo. I felt so drawn to go to America, Opravdu mě to táhlo, even though I hated the Americans just as much as I hated the Jews. přestože Američany jsem nenáviděl právě tak jako Židy. But when I was in America for a couple of months, A když jsem tam byl pár měsíců, I realized these Americans are really kind people. viděl jsem, že Američani jsou opravdu hodní lidé. They accepted me. Přijali mě, They treated me as an equal person. zacházeli se mnou jako s Never, rovným, never called me an immigrant or a refugee. nikdy mi nenadávali do uprchlíků. I decided I wanted to live in America. A tak jsem chtěl v Americe zůstat. So I asked my friends, what would be the best way to stay in America? Ptal jsem se svých kamarádů, jak to nejlépe zařídit. They told me to marry an American girl. A oni mi prozradili, že nejlepší je vzít si Američanku. I thought, that's easy, that's not a problem. To se mi líbilo, to jistě nebude problém, pomyslel jsem So I si. went hunting for an American girl. Tak jsem začal schánět americkou holku. That's not to say that American girls are easy now. Tím nechci říct, že to s nimi je snadné. My wife was not easy. S mou ženou to rozhodně nebylo lehké. I went to a nightclub with a friend of mine, S kamarádem jsme zašli do nočního klubu and as I walked into this club, a když jsem tam vešel, my eyes focused on a girl sitting with a few other girls. zrak mi spočinul na jedné dívce, seděla tam s kamarádkami. Turned out that it was her sister celebrating her 21st birthday. Zrovna její sestra slavila 21. narozeniny. I thought to myself, that's my girl. A já jsem si pomyslel, to je ona. So I went and asked her for a dance. A tak jsem mi požádal o tanec. She said no. Řekla, že ne. I thought that was bad. Tak to není dobrý začátek. I went back to her again. Za chvíli jsem přišel k ní znovu. I asked her again. Znovu jsem mi She požádal o said tanec. no again. Znovu mě odmítla.
I thought to myself, this girl must be blind or something. Říkal jsem si, ta je snad slepá, nebo co? She didn't see how good looking I was. Really. Neviděla, jaký jsem fešák. I was offended. To mě urazilo. I went back to my friend very disappointed. Velice zklamaný jsem se vrátil ke stolu And svého kamaráda this friend was laughing at me. a ten se mi smál. He said, I bet you you'll never get her. Říká, sadím se, že ji nikdy I nedostaneš. said, you are on. Put your money on the table. Přijímám, dej na stůl peníze. He put $5. He was a cheapo. Ale on tam dal jenom $5. Viděl to velice levně. I went this time very humbly, Po třetí jsem za ní přišel velice stood by zkroušeně. her. Postavil jsem se u I ní. didn't speak a lot good English anyway. Tehdy jsem neuměl vůbec anglicky And skoro. I said, me like music, please dance. A tak jsem řekl, já rád muzika, prosím tancovat. She looked at me. She looked at me and I think she felt sorry for me. Bylo vidět, že se na mě dívá soucitně. She came and danced with me. A tak se mnou šla tančit. And after we danced, I took her outside. We started talking. A pak jsem se s ní dal do hovoru I got her phone number. a získal jsem její telefonní číslo. I started calling her every day. Každý den jsem jí začal volat. Every day I called her and she would talk for 3 and 4 hours. Vždycky jsem jí zavolal a ona mluvila 3-4 hodiny. Every day for 3 days. Každý den, 3 dny to trvalo. She would talk. Pořád mluvila. And I'm on the other end saying, yeah. A na druhém konci jsem říkal, aha, jo. I did not understand 95% of what she was saying. 90% z toho, co říkala, jsem vlastně nerozuměl. On the third day, I went to a friend of mine. Třetího dne jsem přišel za kamarádem I asked him to write it on my hand. a poprosil jsem ho, aby mi napsal na dlaň. I didn't know how to say it to her in English. Neuměl bych to říct anglicky sám. So after she talked for 4 hours that day, A když skončila svůj 4hodinový monolog toho dne, I said to her, please marry me. tak jsem jí na to řekl, prosím, vem si mě za muže. She was quiet. Nastalo ticho. I said, please marry me. Prosím, vem si mě, opakoval jsem. She said, man, you're crazy. I just met you 3 days ago. Zbláznil se, známe se teprve 3 dny. I said, it's okay, marry No, me. to nevadí, jen si mě vem. She of course didn't agree. Samozřejmě nesouhlasila v tu chvíli, But I didn't give up. ale já jsem to nevzdal. By October of 1974, V říjnu 1974 we got married. jsme se vzali. This October we will be celebrating our 40th anniversary. Letos v říjnu budeme mít 40. výročí. In my mind and in my heart, Já jsem to tehdy bral tak, I wanted to marry her for maybe 2-3 years at the most, že si vezmu na 2, maximálně na 3 roky, get my papers in America, dostanu zelenou kartu and then say goodbye to a her. pak zmizím. But God had better plans than mine. Ale Bůh měl lepší plán. She's still my wife 40 years later. I po 40 Praise the letech zůstává mou manželkou. Anyway, I got married to Karen. Takže když jsem si vzal Karen, Karen is the name of my wife. tak se jmenuje má žena, My father, můj otec, he sent me a letter. He says, okay, you Ne- marry an American girl, you feed your American wife. No more money from us. můj otec mi napsal, vzal si s Američanku, tak si ji živ. Já už ti nepošlu žádné peníze. I was going to college. Já jsem už studoval na vysoké škole. I didn't know what I'm going to do because I don't have any skills Nevěděl jsem, co mám dělat, nic jsem neuměl. other than machine guns and explosives. Leda střílet a zacházet s výbušninami. But I found a job at a French restaurant, Nakonec jsem našel místo ve francouzské restauraci working as a dishwasher and cleaning floors. And jako stuff. uklízeč a myč nádoby. And I worked very hard. Ale pracoval jsem velice And the pilně French couple that owns the place, they really liked my work. a francouzští majitelé restaurace, těm se to líbilo. And the chef was the owner. Kuchař byl vlastně He majitelem started teaching me how to cook French food. a začal mě učit, jak vařit po francouzsku. As you can see, French food agreed Jak with vidíte, me. to se odrazí na vašem bříšku. Some of this is Mexican food. A tato část, za to může mexická kuchyně. Then his wife comes and asks me if I wanted to learn how to serve. Jeho manželka mi později nabídla, že mě naučí, jak obsluhovat hosty. See how God works in our life and we don't even know it. Někdy Bůh pracuje v našich životech a my si toho ani Brings neuvědomujeme. me all the way to America A on mě přivedl do Ameriky, to meet this man. abych se setkal s jistým His člověkem, name is Charlie Sharp. který se man jmenuje that Charlie passed away. Sharp. To je ten člověk, u kterého byl váš pastor.
I went to his table. That was my first customer. On byl mým prvním zákazníkem. I was nervous. Přišel jsem mu My odklonit ze hand was stolu, shaking. takhle jsem se třásl nervozitou. I reached for his dirty dish to take away. Chtěl jsem vzít špinavý talíř Charlie noticed. a Charlie si toho všiml. He looked at me with such a beautiful smile and said, "Thank you, young man." Podíval se na mě a s úsměvem řekl, děkuji ti, mladý muži. I thought, wow, A to se mě dotklo. this rich man is thanking his servant? Tento bohatý člověk děkuje sluhovi. This is unheard of in the Middle East. To je na Blízkém východě něco In my neslýchaného. father's house we had many servants. I didn't never thank them. I abused them. V domě mého otce bylo mnoho služebníků, já jsem jim nikdy neděkoval. Naopak choval jsem se k ním dost špatně. But he thanked me. Ale on mi poděkoval. That touched my heart. To se dotklo mého I srdce. made a decision I'm going to take good care of this man every time he comes to eat in that place. A rozhodl jsem se, že tomuto člověku se budu vždycky pečlivě věnovat, kdykoliv přijde. I worked my way up very fast. Já jsem postupoval velmi rychle nahoru. Within 2 years I've become the manager of one of the top 25 restaurants in America. Během 2 let jsem se stal vedoucím jedné z 25 nejlepších restaurací v Americe. Charlie was so proud of my success. A Charlie byl na mě velice hrdý, na můj And I úspěch. was going to college still. Současně jsem studoval na vysoké škole. And I worked very hard through my career in the hotel and restaurant business. A po celou dobu své kariéry v hotelnictví jsem velice tvrdě pracoval. Studied with one of the most prestigious universities in America for hotel and restaurant management. Vystudoval jsem hotelnictví na jedné z nejprestižnějších amerických I've univerzit. become very wealthy in this industry. A také jsem hodně zbohatl. Charlie, of course, acting as like my father, he was so proud of my success. Charlie byl na mé úspěchy velice hrdý a byl něco jako můj otec. 19 years go by, Uplynulo 19 let. and our relationship is still going strong. Náš vztah s Charliem byl stále velmi dobrý. The owners of the restaurant where I worked as a dishwasher, they called me and asked me if I wanted to buy the restaurant from them. A jednou mi zavolali majitelé té restaurace, v níž jsem kdysi začínal, jestli bych ji nechtěl koupit. I wanted that place very badly. Já It's my jsem baby. velice toužil po tom místě, to bylo moje dítě. So I went back to buy it, but I didn't want to leave it in the same location. I wanted to buy my own building. It was in a Takže se rental bych chtěl koupit, property. ale chtěl jsem ji přestěhovat, koupit vlastní budovu a přestěhovat ji na jiné místo. So I'm looking for a place. Hledal jsem tedy prostory. Charlie, being a very big businessman in America, Charlie byl in that city, v tom městě známý obchodník he was trying to help me find a place. a tak mi pomáhal najít vhodnou budovu. Mid-February of 1993, he comes to eat dinner. V polovině února 1993 přišel zase jednou na večeři. I was at the restaurant, Já jsem tam sloužil and he was telling me about a beautiful place that I should go to look at. a vyprávěl mi o výborném místě, které bych si měl prohlédnout. This is another example of God working through our life, or in our life, Další příklad toho, jak Bůh v našem životě pracuje creating circumstances that he will get our attention. a vytvoří takové okolnosti, že začneme dávat pozor. He was telling me about this place. I said to him, Charlie, I was there 3 days ago in the same place. Když mi to říkal, tak mu říkám, Charlie, já už jsem na tom místě byl před 3 dny. This building used to be an old funeral home. They fixed dead bodies and stuff like that. Ta budova sloužila dříve jako márnice. When I walked in there, I was so scared, I ran out of there. A když jsem tam vešel, tak jsem se polekal, že jsem utekl. I said, Charlie, I felt when I walked in there, I felt demons and ghosts in the place. Říkal jsem to Charliemu, já jsem tam cítil démony všude, musel jsem utéct. He laughed at me. Smál se mi For the first time in 19 years, a poprvé po 19 he letech brings up the subject of God. začal se mnou mluvit o Bohu. Never one time ever he told me about his God. Předtím ani jednou nezmínil nic o svém He Bohu. said, Tas, do you know why you felt this way? A teď mi říká, Tasi, víš, proč ses tak cítil? I said, no, why? Nevím, proč. He said, because you don't have the fear of God in you. Protože nemáš v sobě bázeň Boží. I said, Charlie, what are you talking about? I'm a Muslim. I fear God. Co ti myslíš, Charlie? Já jsem muslim, já se přece bojím Boha. He said, no, you don't. Ne, nebojíš. But he said, not to worry. I can help you with that. I can fix it. Ale neboj se, já ti pomůžu, já to můžu spravit. When he points his finger to the sky and he says, I have connection. Ukázal takhle prstem nahoru a říká, já mám konexi. I said, yeah, sure. No jo, tak jsem se And I zasmál walked away. a šel jsem pryč. This word, my brothers and sisters, stuck in my head.
Bratři a sestry, to slovo, konexe, to ve mně zůstalo. Could not take it out. Nemohl jsem se ho zbavit. 3 weeks, day in and day out, I'm preoccupied with this word connection. Nasadil mi brouka do hlavy. 3 týdny jsem o tom pořád přemýšlel. I called Charlie and he would not tell me. He said, oh, you're not quite ready yet. Volal jsem Charliemu, ale ten mě odbil. Ještě nejsi připraven. 3 weeks went by. I got to the point where I could not eat, I could not sleep. Uplynuly 3 týdny a já už jsem nemohl ani jíst, ani spát. I used to smoke. I went up to 6 packets of cigarette a day. Tehdy jsem kouřil a moje spotřeba si vyšplhala na 6 balíčků denně. Finally, Charlie comes to tell me about his connection. Nakonec Charlie přijel, aby mi řekl o těch He svých takes me konexích. to his house. Vzal mě k sobě domů. On the way to his house, he's talking to me about miracles in his life and this and that. And A cestou mi vyprávěl o zázracích ve svém životě a já nevím o čem. we got to the house, he's opening the door, A když otvíral dveře svého domu, and then he says to me, tak mi řekl, Tas, to have the peace that I have, you must love a Jew. Tasi, chceš-li mít ten pokoj, co mám já, musíš si zamilovat jednoho Žida. I couldn't believe it. Já jsem nevěřil svým My uším. best friend, Můj dobrý přítel, my father, můj otec jakoby, he tells me I have to love a Jew mi říká, že mám milovat Žida when he knew how much I hated these people. a on dobře věděl, jak je nenávidím. But I thank God Děkuju Bohu for good friends za dobré that přátele, loves us enough to tell us the truth no matter what the cost is. kteří nás tak milují, že nám řeknou pravdu, ať to stojí, co to stojí. Charlie knew I was getting very angry. Charlie věděl, že se rozlobím, He calmed me down. He said, come on, let's go sit down. uklidnil mě, říká, pojď, sedneme si. Went sit down. Tak jsme si I sedli said, Charlie, what is this connection you a have? já se ho ptám na ty konexe. He said, what do you know about Jesus? Co víš o Ježíši, zeptal se mě. I said, we know Jesus. We believe in him. He's a prophet. My v něj věříme, je to prorok. He said, well, he's more than that. A on je víc než prorok. I said, what is he? Kým tedy je? He said, he's the son of God. He's God. On je syn Boží, on je Bůh. I jumped off that sofa. I said, Charlie, that's a blasphemy. I don't believe in this. I don't know what's wrong with you, man. I'm getting out of here. Vyskočil jsem z pohovky, říkám, Charlie, tohle nebudu poslouchat, to je rouhání, jdu pryč. He yelled at me and said, Tas, calm down. Zase mě uklidňoval, Come back. Give me just a minute. dej mi ještě pár minut asi. I went back, sat down. He went and brought his Bible. Tak jsem si sedl a teď přinesl svou Bibli. And he put his Bible between the two of us. Položil ji takhle mezi nás. When he did that, I jumped away from it. Když to udělal, já jsem uskočil. He said, why did you jump like that? Říká, co je ti za Stasi? I said, I can't touch that. Já se toho nemůžu He dotknout. said, why? It's just a piece of paper. Proč ne? Je to papír. I said, no, it's got the word of God and the name of God in it. Ne, tam je Boží slovo a Boží He jméno. said, so you believe this is the word of God? Ty tomu fakt věříš, že to je Boží slovo? I said, yes. Já jsem řekl ano. He said, okay, if you believe Dobře. this is the word of God, let me read to you what it says about Jesus. Když tomu věříš, tak já ti přečtu, co tam píše o Ježíši. Now, why did I say yes when we as Muslims really don't believe the Bible is still valid as the word of God? Nevím, proč jsem tehdy řekl ano, když muslimové nevěří, že Bible je platné Boží slovo. I said, go ahead. Ale řekl jsem mu tedy, He ať to takes the přečte. Bible and he opens, Otevřel tu Bibli and it opens to the book of John. náhodně na začátku He Janova had no evangelia. marking. Nebyly tam žádné He had záložky. nothing. It's a brand new Bible. Byla to úplně nová Bible. Why God had him open to the book of John other than other books? Proč to Bůh vedl tak, aby se to otevřelo na Janově evangeliu? In Islam, V islámu the Quran, the Bible of the Muslims, says je v Koránu, Bibli muslimů je napsáno, that Jesus is the Word of God že Ježíš je slovo Boží and the Spirit of God. a duch Boží. And so when Charlie began to read to me from John 1:1, which says, A když mi Charlie začal číst Jan 1.1, in tedy the beginning was the Word, na počátku bylo slovo and the Word was with God, a to slovo bylo u Boha and the Word was God a to slovo bylo Bůh in the beginning. na počátku, What I heard in my ears him saying, tak to, co já jsem in the slyšel beginning ve was své mysli, Jesus, na počátku byl Ježíš. and Jesus was with God, A Ježíš byl u Boha and Jesus was God a Ježíš byl Bůh in the beginning. na počátku.
I started shaking and I lost conscience. Roztřásl jsem se a ztratil jsem vědomí. The next I know, I'm on my knees on the floor with my hands lifted up. Pak vím jenom to, že jsem klečel na zemi, ruce zvednuté, Inviting Jesus to be my Lord and Savior. a zval jsem Ježíše do svého srdce jako pána a spasitele. I looked at Charlie Pohlédl jsem na and Charlieho, he's sitting in the sofa, seděl na pohovce, shaking and tears coming down his celý eyes. se třásl, slzy mu tekly I was worried about him. I thought something happened to him. a já jsem měl strach o něj, myslel jsem, že s ním se I něco said, Charlie, děje. what's the matter? What happened? Co se ti stalo, Charlie, ptám He se. said, man, I've never seen anything like this in my life. Člověče, něco takového jsem v životě neviděl. You looked weird, but I like it anyway. Vypadá to divně, ale mně se to líbí. He came down and hugged me and he said, when he started reading the word to me, Objal mě a začal mi vyprávět. Když jsem ti začal I číst to started slovo, shaking violently. roztřásl ses, I was taken off the sofa in the air vytáhlo mě to z té pohovky, and then was brought to my knees. vymrštilo do vzduchu, dostal My jsem se hands na were lifted kolena, up ruce se mi zvedly and I was speaking. He said, you were speaking in a language I didn't know what you were saying. a říká, slyšel jsem tě, jak mluvíš nějakým jazykem, kterému jsem It nerozuměl. was not English. Anglicky to nebylo. I was speaking to a light that was saying to me, A já jsem mluvil ke světlu, I které am- ke mně promlouvalo. I am the way, the truth and the life, A já jsem slyšel, já jsem ta and cesta, there is no pravda other i život. A není jiné cesty k Otci, než skrze mě. and no other way to the Father except through me. I said that already. He said that. You know my testimony so well, now you My get už ahead jsme of me. tak sehraný, že ho někdy předbíhám, tak se omlouvám. He is so good. Anyway, next to that light was two hands in the air like this A vedle toho světla jsem viděl dvě sepjaté ruce with the cross tattooed. s vytetovaným křížkem. When I saw those hands, A když jsem je uviděl, I knew whose hands were those. přesně jsem věděl, komu patří. When I was 7 to 10 years old in Saudi Arabia, I had a nanny from the Philippines. Když mi bylo asi 7 až 10 let v Saúdské Arábii, měli jsme chůvu z Filipín. Her name was Miriam. Jmenovala se Mariam. Miriam had exactly the same cross. A tam měla přesně tento křížek When vytetovaný. I saw those hands, Když jsem teď uviděl ty I ruce, knew what the Lord was saying to me. věděl jsem, co mi Pán chce říct. He said, I sent you an angel to plant a seed in your heart. Poslal jsem anděla, aby do tvého srdce zasadil semínko. And when she was sent home when you were 10 years old, A když ti bylo 10, odešla domů, she watered that seed with her prayers. ale ona dál zalévala to semínko svými Friends. modlitbami. We never know in this life that we are living V tomto životě my nikdy nebudeme vědět, when there are angels sent to us by God kdy nám Bůh posílá anděli, to care for us and to bring a message from the Lord. aby se o nás starali nebo nám We přinesli never od know Boha, who those angels are. aby nám přinesli poselství. My je nepoznáme. I would say, be thinking about strangers coming your way. Někdy se nám zdá, že nám přišel do cesty nějaký cizinec. I pray that you will have many angels coming your way. Mám pocit, že mnohokrát jsou to andělé. As I said earlier, I went home, Jak už jsem líčil, když jsem se vrátil domů, told my wife, řekl jsem manželce, said I become a Christian. že jsem se stal křesťanem. She said, yeah, sure, and laughed at me. Ta se mi smála, říkala, no jo, známe tvé nápady. For 19 years we were married. Byli jsme spolu 19 let. She would tell me how much she loves me, Často mi říkala, jak mě miluje. and I really didn't love her. A já jsem ji opravdu So nemiloval. I say, okay, thank you. Já jsem to vždycky odbyl. Jo, dobrý, I děkuju. never said to her I loved her. Nikdy jsem jí neřekl, že ji miluju. But look at the miracle of God. Ale podívejte na ten boží The zázrak. same week that I was saved, V tom samém týdnu, kdy jsem I'm sitting in uvěřil, the living room in sedím doma v obýváku, my sofa, na pohovce, and my wife Karen is in the kitchen doing something. a vidím Karen, jak v kuchyni, co si And I'm kutí. looking at her, Zadíval jsem se na and ní suddenly my heart is just pounding with emotions a najednou se a mi love rozbušilo srdce. for my wife that I've never experienced. Pocitil jsem takovou lásku k manželce, jakou jsem nikdy I neprožil. was so excited. Byl jsem z toho tak I nadšený, jumped off the sofa. že jsem vyskočil. I said, Karen, Říkám, Karen, I really love you, girl. já tě fakt miluju. And I was sitting waiting with my arms open, Očekával jsem ruce rozpřažené, waiting for her to come run into my arm. že mi padne do náruče, She didn't.
Ale to neudělala. She looked at me with the side of her eye. Úkosem se na mě podívala. She said, "Okay, what do you want?" No tak dobře, co potřebuješ? She's Irish. Ona má I irský didn't believe původ. her. To není jednoduchý. I wanted to wait on God to show her that there was some change. There was a change in my heart. Bylo potřeba, abych počkal, až jí Bůh And sám God- ukáže, že jsem se opravdu změnil. And God in his grace, he showed her. Bůh jí to ve své milosti ukázal. 45 days later, Trvalo to 45 in dní our church, a v našem the sboru pastor gives an altar call and she walks up to vstala receive na Christ as her výzvu, Lord šla and Savior. dopředu a přijala Pána jako svého Pána a Spasitele. She was from a Catholic background. Vyrůstala v katolické rodině, She still loves her church, of course. stále má ráda svou But církev, she became a born-again believer. ale tehdy se znovu So zrodila. I tease her all the time, you know. Takže já si z ní dělávám legraci. I say, you know, it took a Muslim to bring a Catholic to Jesus. Říká, víš, bylo potřeba muslima, aby katoličku přivedl k Ježíši. She doesn't like that very Mně much. se to teda moc nelíbí. Praise the Lord. Ale díky Bohu. My son is saved. Můj syn je taky My spasen, daughter is saved. stejně jako moje dcera. My son. S mým synem. You remember I was on my face worshiping God and I got up and left the bedroom? Vyprávěl jsem, jak jsem se modlil za Izrael, pak jsem vstal a šel z As I was ložnice walking out of the bedroom, a jdu kolem koupelny my son, I see my son in the bathroom shaving. a He viděl was jsem 18 ho, years old. jak můj syn se v koupelně holí, bylo mu 18. I stopped and I looked at him. Zastavil jsem, podívám se na I said, něj. son, I want to share something with you. Říká, synu, něco bych ti chtěl říct. He said, what, Dad? Co pak, tati? I said, yesterday I gave my heart to Jesus. I think I become a Christian. Včera jsem dal život Ježíši, asi je ze mě křesťan. His eyes got so big, his mouth dropped, Oči se mu rozšířily, čelist mu poklesla, shaving cream all over his face. holící pěna všude na He comes tváři. running to me, hugging me, Přiběhl ke mně, objal mě. putting all that shaving cream all over my Pěnu face. jsem měl teď i já všude na And he's sobě. crying, Brečí, and I'm crying. já brečím. And he started saying, oh, Dad, I'm so happy for you. A říká, tati, já jsem tak rád za tebe. I stopped to think, A to mě zarazilo. why is the boy happy for me? Jak to, že je tak rád? I raised him as a Muslim. Já jsem ho vychovával jako muslima. I said, son, why are you happy for me? Tak jsem se ho zeptal, proč jsi tak rád? He said, Dad, Víš, tati, 3 months ago I gave my heart to Jesus too, but I didn't tell anyone. před 3 měsíci jsem taky uvěřil v Ježíše, ale nikomu jsem to doma neřekl. I praise God for my son's wisdom. A chválím Boha za moudrost, kterou dal mému synovi. If I found out at the time, Kdybych na to dřív přišel, I would have probably killed him, možná bych ho byl zabil, or at least disowned him. nebo aspoň vydědil. But God gave the boy the wisdom to hold back. Ale Bůh mu dal moudrost, že se držel He zpátky. went back to the church where he was saved, Vrátil se do sboru, kde uvěřil and he said to the pastor, Pastor, what am I going to do? a ptal se pastora, co mám dělat. If my father finds out, he's going to kill me. Když na to můj otec přijde, zabije mě. The pastor said to him, you go back to your father's house and you love him more than you've ever loved him before. Pastor mu poradil, vrať se domů a miluj otce víc než kdy dřív. And you leave the rest to God. A zbytek nech na Bohu. The pastor spoke to the church, A pastor pak to řekl shared církvi, with them the situation, popsal jim situaci and they started a prayer chain for me 24 hours a day, 7 days a week for 3 months a oni začali nepřetržitý modlitební řetěz za mě 3 měsíce. until they made my life so miserable Až už jsem to nemohl vydržet. till I looked up. A musel jsem zhlédnout vzhůru. And I praise God. Děkuji za to Bohu. We are so happy. Jsme šťastní. All of us as a family are serving the Lord. Celá naše rodina slouží Pánu. My son started a church with a friend of his, Můj syn s kamarádem založil and sbor he's the pastor of worship. a je vedoucím They have a very uctívání. successful church. They have about 3,000 members. Mají velice úspěšný sbor, asi 3000 lidí. My daughter is the boss. A moje dcera je šéf. Boss of all of our work. Vede, řídí celou naši I práci. cannot spend a penny unless she says it's okay. Nesmím utratit ani halíř, dokud mi to nepovolí. She's smart like her dad. Je tak chytrá jako táta. Praise the Lord. Díky Bohu. Friends, Přátelé, I'm really sad that I'm leaving tomorrow.
Opravdu je mi líto, že zítra už odjíždím, but I'm praying that I will be coming back again. ale modlím se, abych se mohl vrátit. I love your country. Miluji vaši zemi, I love you as people of this miluji country. vás, lid této And I země. love this man. Yes. Do you love me? Yes. You didn't say you love me. It's okay. Just want to make sure. Thank you very much. Děkuji pěkně. This is the glory of God To je Boží that sláva, works in our life and through our life without even our knowledge. která funguje v našem životě, ani o tom často If nevíme. we allow him to, Když mu to and dovolíme if we submit to his will. a když se poddáme jeho vůli. Thank you and God bless you. Děkuji. Thank Bůh you vám very much. požehnej. Thank you. Díky.